Zhluboka se nadechněte a vydejte se s námi lákání omamně sladkou vůní tam, kde se již více než 20 let vyrábí medový zázrak jménem Marlenka do Frýdku Místku. Z paluby našeho letadla se před vámi otevře pohled nejen na toto město, které je nazýváno Branou Beskyd, ale i na jeho překrásné okolí. Poutavé scenérie, které budete mít před sebou, vás zcela jistě zaujmou. S potěšením nahlédnete do nitra Brušperku, ozdobeného původně gotickým kostelem svatého Jiří. Možná vás překvapí množství zeleně, v níž se doslova topí průmyslový Třinec. Jehož dějiny sahají do 14. století. Spolu s námi vystoupáte až nad vrcholky Beskyd, jimž odpradávna z výšky 1324 metrů kraluje Lysá hora, abyste poznali jejich mohutnost a jakousi tajuplnost, která z těchto impozantních moravskoslezských hor vyzařuje. Nahlédnete do pomyslných zrcadel vodních nádrží Morávka a Žermanice a dost možná, že při tom pohledu spatříte i lehkonohé výly Hůkalky, která svůdně tančí na jejich březích. Možná ale, že se před vašimi zraky ukryjí v hustých lesích a strmých kopcích, anebo je objevíte na místě, které podle nich bylo pojmenováno a které budiž naším dnešním rozloučením. Na vrcholu Baculatého kopce, kde již po staletí jako moudrý vladař sedí hrad jménem Hukvaldy.